já to neberu nějakým způsobem, jako že by to bylo špatně, nebo že by to bylo za super dobře, prostě takovej je hokejový život. A bylo to hlavně o tom, že Spartak už se nemohl dostat do playoff. Tam to bylo prakticky, nebo už to je prakticky rozhodnutý, že ta ztráta je obrovská, plus se k tomu přidalo to, že tam teďka nejsou finance, takže na to zareagovali tím, že se ozval Lev s nabídkou, že by mě chtěli, a oni to uskutečnili, což chápu, zase pro ně jako správný krok. Měl jsem takový smíšený pocit, samozřejmě jsem rád, že jsem doma, že můžu hrát za český klub a tím reprezentovat vlastně jakoby český hokej, ale já už jsem říkal častokrát takhle v rozhovoru, že jsem byl hodně spokojený v tom Spartaku. Přítelkyně taky, což pro mě bylo taky hodně podstatné, že se jí tam líbilo, že se cítila dobře. A jediný co, že vlastně ten hokej nebyl takovej, jak asi jsem si představoval, ale prostě to se někdy jako stává. Ale jak jsem říkal, člověk s tím víceméně počítal, že něco takového může přijít, takže mě to až tolik nepřekvapilo, nezaskočilo. Tak zázemí je tady super, myslím si, že se vyrovná, a ne-li nepřečí spoustu klubů třeba v KHL, když to stane se Spartakem, tak se to nedá moc srovnat, protože tam, jak jsem říkal, až tolik financí není. I když ten stadion je takový útulnej, tak už je starší, a to zázemí, mně se tam líbilo, ale tady si myslím, že to je lepší, takže v tomhle jsem spokojený. Samozřejmě vždycky je to lepší, když člověk ví, kam jde, a zná spoustu kluků. Já vlastně víceméně znám většinu tady v tom týmu, a když ne, tak tady je spoustu Slováků, a všichni se i známe vlastně, když jsme proti sobě hráli třeba minulý rok v TKHL.